Umělecké štukatérství Hyfas provádí kompletní opravy a restaurování historických fasád na nejvyšší řemeslné úrovni. Precizní štukatérská zručnost, smysl pro detail, znalost původních technologií a vlastní dílna pro výrobu kopií degradovaných prvků dovolují štukatérství Hyfas nabízet nejdelší záruku na trhu. Vypracují potřebnou projektovou dokumentaci a vyřídí závazné stanovisko. Navíc vám pomůžou se žádostí o čerpání grantu. Spolehněte se na řemeslnou a uměleckou kvalitu s nejdelší zárukou na trhu. Spolehněte se na profesionály z uměleckého štukatérství Hyfas.